Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama dívky, která vcele vzpomíná na první lásku. Dobový příběh o obtížném poslání strážců socialistických hranic. Nebo úsměvný příběh o nečekaném dědictví. Láska neláskavá, Černý vlk a nebo Pán a sluha. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.